Když to dovolíš, já bych si sednul mezi vás. Ivana Brožová má zpívání ráda od dětství. Ostatně jako všechny malé děti, tedy i ty, které hudební sluch nemají. Ivana začala zpívat poprvé veřejně na festivalu mladých v Jihlavě, kde si hned na poprvé vyspívala druhé místo. Později zpívala na Děčínské kotvě, kde měla taky velký úspěch, a přesto si Ivana myslí, že její kariéra se nerozvíjí tak rychle, jak si představovala. Ivano, řekni mě, proč si myslíš, že to tak je? Tak myslím si to proto, že jednak z důvodu, že jsem vdaná, mám malou dcerku. Jsi šťastně vdaná? Jsem šťastně vdaná, manžel mi toleruje moji muziku. A potom jsem vzdálená daleko od centra hudebního dění, takže nemám takovou možnost, abych se zúčastňovala produkcí a podobně. Jsi zaměstnána? Jsem zaměstnána, pracuji jako děrovačka ve výpočetním středisku v Kaře v Trutnově. Takže by ti mohli tvoji kariéru vypočítat. Tedy když ty jedeš do Prahy na natáčení televizní, dejme tomu, potřebuješ dvě omluvenku. Jednu pro manžela a druhou do práce, je to tak? Je to tak. Ivana Brožová nám předvede svůj pěvecký v písni Vladimíra Popelky a Jaroslava Machka. Píseň se jmenuje Chvíle návratu. Přeju vám příjemný poslech a posuďte sami, je-li pomalejší vzlet Ivanin na hvězdné nebe pouze přechodnou záležitostí. Mně se to velmi líbilo.